own. Yes, indeed. Un attimo.
tady. Otoč se. Prázdnou. To je v prděli. A teď si musím dát sakra pozor.
Nevyšlo. Chceme to zkusit znovu. Musí hlavně běžet pro duše, aby to nepřišel. Ne. Aua. Moc. Tohle.
shit. Vrátím pro bomby, jestli se mi teda doplně. No, doplně. Chceme jít tam znova, s tom budu. Ne, to je špatně. Jsou tady vano. No, nech mě. Ugh!
se bojím, že síka asi nedám. Pozor, dehej. Sra. Pozor. Nemám zase žádný lávičky, bez hla. To je aua, to je jako... To už je maličko frustrující, zatím jenom maličko. Já jsem více používat štít proti těm bossům. Nevím zatím, kde mám dušičky. Co to je? Ala. Umři sakra. Musím být moc greedy. Zapínám se ještě často. Mě trošku dostal. Pojď! Pozor, pozor, pozor! Au! Shit! Pozor! Ty vole! To dáme, pojďme, pojďme. Pára rám. No tak, umři! Jo! Uf, ty vole, je po něm. Takže jsem ho zabil. Ember Stone.
3000, jo. Za tam toho všiváka byly 4. No, tak to jo. Tak to jsem dobrý, to jo. Jsme dostali za zbraně. Jsem dostal nějaký meč, ne? Kde je ten meč jako? Jak funguje přesně inventář. A ah, tady, ha. Jo, to je takový, to je klíč nějaký. Okay. Tady už trošku tmark, já si budu tmu malinko. Musím ho vidět, respektive i takhle možná. Já teďka nějak hořím, ty, co to je? Dobrý meč teda. Tak ten teda nechci. No. Počkej, nahoru, dolů. Ojojoj. Pojď, pojď. Já ti dám. Pojď, Šuline. Neboj se. Myslím si, že mám teďka nějak víc životu a to bude asi tím, že jsem teďka nějak hořící nebo... Co jsem? Počkej, jsem to byl. Občas kde jsem, tady jsem asi předtím mohl přijít, jasně.
podobně, když mám to tady proskoumat, já to nejdřív proskoumám. Kdyby náhodou. Tady bylo něco zajímavého. Něco tady slyším. What the fuck? Co to je, ty vole? Aha, tak to já jdu asi pryč, kámo. Ale to ještě něco. Když on dělá po mně. Drám. Drám. Nasraný. Co to je toto, ty vole? Au, to bolí. Nech mě. Sakra. Stikni. Aha. Čekal najednou. To je hrozné. Aha, ale. Ember. Že nevím, čemu to je, to fakt super. Musíme se podívat. Ember, game strange flame boosting HP until death. No to je dobrý, je to ještě HPčka, jo? No, ne, neumřu. To se brodit asi na bose, ne? Well, you're not alone. We unkindled are worthless. Can't even die right. Gives me conniptions. And they'd have us seek the lords of Cinder and return them to their molding thrones.
But we are talking true legends, with the metal to link the fire. Bet ty seš, ty jo. We're not fit to lick their boots. Jaký rýr. The collapse. Don't you think? Přemýčka. Jak kolaps, no, co? What a si- asking at all. What a s- ask at all. Jo, tady jsou nějaký celá místnost. Ale tady ještě zkusím pokecat. Nějakou holku. Welcome to the bonfire, unkindled one. Čau. I am a firekeeper. Super. I attend to the flame and tend to thee. The lords have left their thrones and must be delivered to them. To this end, I am at thy side. Level up, Helen. Můžu levelovat tady, jo. Very well. Then touch the darkness within, take nourishment from these sovereignless souls. Hezky, kolik jako, co? Každé zvýšení potřebuji teďka určitý počet duší. Což jako můžu tady zvednout výbor o... Prostě jenom strange. Jako... O 8, jo. To je reálně hosty. Když jako zranění mi to moc nevíš. Tam. Equip load. Nějaký resistance. Defense. Vigor. Aha, počkej. Tak to se hodí, ty hlapečka. Rozvyšuje manu, ty třeba. Endurance. Nějaký resistance. Stamina. No. Dexterity, tak to ještě zvyšuje. Trošku damage, nějaký resistance. Co? Jsou jenom resisty? Faith. S resistance. Štěstí. Item discovery a to resistance. No nevím. No, tak já bych to viděl asi nejvíc na to vigor, no, na ten třeba pečka jako třeba nejvíc asi. Vitalita. To asi ne, víc jako, to teďka nepotřebuje. Síla jako jo, ale... Ale teď asi nám co nejvíc na vigor. Ten asi vlastně hapečka o nějakou polovinu? Ne. No, trošku zaš polovinu tady. Když to nechám tady, on si třeba strange. Jako damage nezvedne. Tak si dám všechno do vigo. Asi jo. Ashen one, sovereign. I'm Ashen. Farewell, may the flame. Jo, to mám HPček, no teda, to je ten... Tak to je neustý. Tak zkusíme tady teďka. Ten matching, co jsme získali z bose. Hezky. Musíme si skončit. Hele, co to je. Můžu cestovat. Tak to je dobré. High Wall of Road Freak. Co je Etune spell? Ne. Co? Orange. Organize Storage Box. Jo, tak to je nějaká bedna. Burn Undead. Ale to, že odsud se asi nedá dám dostat. Pocit.
já jsem přišel tam a jas. Jo. Ne, už se nemám ty sakra, jsem přišel. Jo, tady jasně. Já se dostanu do další lokace, jak se to vypadá. Myslím, že neskončím. Začíná bolet celkem hlavu, co slucháte dneska, nevím vůbec proč. Tlačí mi to na hlavu. To je celá příjemný. No a zase konec, takže to vypadá, že... Čau. To je asi kovář. Já jsem taky kovář. Well, a newcomer, I see. I am Andre. I serve at this shrine as a humble smith forging weapons. You're in search of the Lords of Cinder, I trust. A toilsome journey, I'd wager. You'll require good arms. Let me smith your weapons. Yes, I am a smith. Such is my purpose. Vylepšit se peru,
co, jak to, co potrzebuję na to? Tak to na ja tady, jak to vidím. Titanite Shard 2 manuál. Tak, děkuju. Prithee, be careful. I don't want to see my work. Dobře, tak to asi všechno. Takže to vypadá, že... Udám. Takže tady jsem byl, to jsem tady, tady jsem taky byl, tady taky jasný. Jdeme do... dalšího kapce.
Probably, yeah. What? What the fuck? Oh. Too far. Co to je tohle? No do toho. Ova! Ty vole, on je tady! Pozor! Co to je za bastarda? Tak jo, já pozatím končím, díky, že jste to sledovali, a zase někdy příště, čau.